Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal zde v sále kulturního domu v Čavisově na 45. ročníku čavisovského Kozelka. Kozelka, který tradičně uzavírá plesovou sezónu zde v Čavisově. Letos ta plesová sezóna byla trošku taková slabší. Konaly se nám tady kromě dnešního Kozelka jenom tři plesy. Měli zde ples hasiči, myslivci a byl tady dětský maškarní ples. Kozelek už v podstatě začal přes 14 dny, kdy jsme pořádali průvod vesnicí. A dneska je teda druhá část Kozelka, který bude trošku asi náročnější než před těmi 14 dny. K programu. Za chvilku nám tady začnou chodit první masky, které vás začnou bavit svými vystoupeními. O pořadí, nebo o tom, kdo bude nejlepší maskou a kdo se nám podepíše na našeho putovního kozla, budete rozhodovat vy svými stupenkami, každý máte stupenku určitě, a z druhé strany napíšete číslo masky, která se vám nejvíc líbila a vhodíte ho do osudí, které máme připraveno v místě, kde se prodávají losy do tomboly. Odmaskování teda bude ve 22 hodin a vyhlášení těch nejlepších. Hlavní bod večera, což bude pochování basy, bude plus minus ve 23 hodin. Hned po ukončení chování basy proběhne tombola. Losy do tomboly si už můžete zakupovat, teď určitě jste viděli, v předsáli, děvčata už tam losy prodávají. Hlavní cenou v tombole dneska bude poukázka do supermarketu Globus na 50 kg polohrubé mouky a 30 kg špaget. Samozřejmě si tam legraci, určitě jste si všimli, že hlavní cenou v tombole máme televizi, která je už v systému TBVT2, takže kdo vyhraje, nemusí kupovat set-top box a tak dále. Po skončení tomboly bude pokračovat volná taneční zábava až do ranních hodin. Po roce bych chtěl u nás přivítat opět, nikdo tady z nich zrovna není sice, ale kapelu, která se jmenuje Mr. Day. Čte se to, jak si to kdo přebere. Mr. Day, ano. Které bych tady chtěl opět po roce přivítat. Také bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří nám dneska přispěli na to, aby dnešní večer mohl proběhnout a aby tombola byla taková, jaká je. Na závěr mi dovolte, abych vám všem popřál příjemnou zábavu, dobrou náladu a trošku toho štěstíčka v tombole. A tady už vidím, že jako tradičně, si už tady nejste dneska poprvé, tak víte, že úvodní scénku z celého večera vždycky obstarávají pořadatelé. Letos na téma Na samotě u lesa. Takže pořadatelé, máte solo.